Takže ahoj, já tě zdravím u dnešního videjka a dneska ti povím jednu věc, která mi změnila trénink. Pro více videí mi hoď like, follow a jdeme na to. Není to žádná magie, žádné drahé vybavení, jen jednoduchá změna, která mi pomohla být lepší, konzistentní a mít výsledky. Dřív jsem měl problém udržet pravidelnost. Někdy jsem cvičil hodně, pak zase nic. Byl jsem unavený, bez motivace a nevěděl jsem, jak začít. Ta jedna věc, která mi změnila trénink, je úplně obyčejný plán. Ne dokonalý, ne velký, ne složitý. Jen jednoduchý tréninkový plán na pár minut denně, který jsem byl schopný fakt dodržet. Jak plán funguje? Napsal jsem si jen 3 věci. Za prvé, kdy cvičím, třeba 10 až 15 minut po škole. Za druhé, co přesně cvičím, 3 až 4 cviky, nic víc. Za třetí, co chci zlepšit, třeba sílu u kliku nebo výdrž v planku. Například pondělí dřepy, kliky, plank, středa, nohy plus core, pátek, kardio, výskoky, rychlá sestava. A tohle mě udrželo ve hře. Co se díky tomu změnilo? Najednou jsem neřešil, jestli mám motivaci. Prostě jsem viděl, co mám dělat. Cvičení bylo kratší, jednodušší, jasnější a také hlavně zábavnější. Začal jsem být silnější v běžeckých věcech. Měl jsem víc energie a cítil jsem se líp. Nebylo to o změně těla, ale o tom, že jsem se celkově cítil zdravější. Jestli se taky snažíš začít nebo vydržet, zkus to stejně. Napiš si úplně jednoduchý plán, který tě bude bavit, cviky, který tě budou naplňovat a u kterých si nejvíce věříš. Nemusí být perfektní, stačí vědět kdy a co. Uvidíš, že to pomůže víc, než si myslíš. V nějaké době uvidíš první změny na svém těle. Ještě, tu mám takový doplněk, kterou jsem si uvědomil. Když máš plán, nemusíš být perfektní. Nemusíš cvičit každý den naplno, stačí malý krok. A ty malé kroky se časem nasčítají. Když jsem si myslel, že když jednou vynechám trénink, tak už to nemá cenu, ale pochopil jsem, že je to úplně normální. Taky jsem začal sledovat, jak se cítím. Ne podle toho, jak vypadám, ale podle toho, jestli mám víc energie, jestli líp spím a jestli mě cvičení spíš nabíjí. A to je ta změna, která mě udržela. Najednou jsem neřešil dokonalost, ale jen to, že dělám něco pro sebe a to, co mě baví. A víš co? Když jsem se přestal honit za ideálem a začal dělat tréninky, které se mi líbí, začal jsem si cvičení fakt užívat. A to byl zlom. Cvičení se pro mě stalo návykem a ne povinností. Tohle byla ta jedna věc, která mi změnila trénink. Pokud chceš, udělám i video s mým celým týdenním plánem nebo mini tréninky, které můžeš dělat doma. Dej like a sleduj mě pro více tipů. Díky, že jsi tu. Uvidíme se u dalšího videjka a měj se hezky. Zatím ahoj.